Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit, že toto video není moje, je to video od Roumína, ale jelikož to má takovou velkou sledovanost, tak mě napadlo, že bych to hodil i k sobě na kanál a zjistíme, jak to bude mít sledovanost. Takže jenom abyste se necítil blbě, tak aspoň kupte jeho merch, jelikož dal si s ním velkou práci a já mu tady sežeru content, takže dejte mu tam ten odběr, když tak i. Takže máte v popisku, děkuji moc. A dej tam ten odběr, ať už máme 100 tisíc. Dík. Takže zdravím přátelé a já vás takhle tady hezky vítám u dalšího videa. Normálně, co to tady dneska dávají v televizi? Nějakýho psa v autě, lidičky, okamžitě pokud máte psa nebo nějakýho mazlička, kočku, cokoliv, napište jeho jméno do komentářů a já pozdravím v komentářích vaše mazličky a popřeju vám samozřejmě do nejlepší a vaším mazličkům. No což, o čem dneska bude tohleto video? Bude o tom, že já jsem vynalezl takovej stroj času. Může se vám to zdát jako obyčejný portál, jenže on je takovej speciální, on je totiž kouzelný. A tento portál, dámy a pánové, bude vyžadovat jednu důležitou ingredienci, jinak bez toho nebude fungovat. A tou ingredienci jsou lajky. Přátelé, pojďme na tohle video dát nejvíce lajků, aby to zafungovalo okamžitě. Každý teď tady pod to video zanechal like a tento portál začne fungovat a my se podíváme do těch nejstarších let na YouTube a zjistíme, co vlastně tady bylo v minulosti. Já myslím, že to bude pecka, koukám, už to tam jede, už tam ty lajčiky přibývají, lidi, zbývají jich opravdu málo, tak šup, ještě ten, kdo to nedal, okamžitě tam dejte a my určitě zkusíme. Dobře, vypadá, že ono to začíná čerpat sílu, začíná to nasávat do sebe tu sílu, tou lajku, let's go, ještě pár, ještě takových 20, pojď, raz, dva, tři, oh, no, lidi, vy jste opravdu skvělí, mám vás rád, vidím, že je tam hodně lajčíků, pojďme vyzkoušet, jestli magie funguje a jestli se vrátíme do velice starých časů, let's go, do portálu, začíná to působit, lajky přibývají, dámy a pánové, co se to stalo normálně, moje hlava začíná brutálně, co to, sakra, je, bože, normálně lidi, jako kdyby se nic nestalo, jdeme se podívat, v jakým jsme roce, jak daleko jsme se přemístili. Počkej, Frodo, musím skontrolovat Froda. Ježiš, ne, my jsme se přemístili do minule. To je starý Frodo. Sakra, musíme zjistit, co to je za rok, on ještě v té době byl dítě. Co to je, Frodo 2000? Jo, dobrý den, pane, potřebujete něco? Jo, Frodo, pamatuješ, jo, my jsme se ještě v té době neznali. Já jsem jo, tvůj, kdo jste? Já jsem tvůj kámoš z budoucna. Budeš mít v budoucnu velice úspěšný kanál, tyjo. Sakra, a jaký kanál, co to je kanál? No, YouTubeový kanál, bez tak už teď začínáš natočit nějaký videa, už ti rostou odběratele, ty ani nevíš, jaký úspěch budeš mít v budoucnu. Já jsem normálně týpek z budoucnosti, jsem Roumín, v budoucnu se seznámíme a budeme spolu natačet videa. To je opravdu divný. Jo, to říct mám se. Ty jo, normálně ukáž, ty jo, dobrý medvídky, veverky. Lidi, fakt jsme v roce 2012. Takhle to tady u Froda vypadalo doma, když byl prostě malej pracek. Pojďme se normálně podívat, natačil v té době. Ty jo, podívej se, normálně lidičky, takhle to právě u Froda začínalo. On prostě v té době začal hrát Minecraft a potom začal natačit videa. My jsme opravdu v minulosti. Sakra, ty jo, doufám, že ho tady nenaštvu, aby mě ještě tady nenapadlo a nestalo se tady opravdu něco blbýho, protože opravdu on v té době byl docela agresivní. Sakra, co to je, hele, zkusím si půjčit jeho trojku, ne, ono na nás začíná útočit, ne, no, Frodo, z minula začíná, no, si sakra, tyjo, normálně, hele, to je opravdu velice zajímavý, snad teda ten Frodo nás tady nenapadne a bude to v pohodě, vidíte, jak na tom tady jezdí ten malý Frodo, budoucí youtuber, tyjo, lidi, já myslím, že je to opravdu zajímavý. Každopádně můžete napsat, jestli někdo z vás pamatuje rok na YouTube 2012 a co jste právě v té době sledovali, ale vypadá, že je to jeho starý, úplně zaprašený barák. Normálně, Frodo, víš normálně, co ti na to řeknu, prostě starší se nemlátí, já ti udělám takovou zkoušku, po který normálně zjistí, že starší se musí uctívat. Hele, podívej se, hele, já teď normálně bez tak tady vylusuju něco. No tak to uvidíš normálně, Frodo, to normálně uvidíš, já tě tady opravdu půjdu naklepat na zadek za to, že jsi takový protivnej kido, hele. Podívej se, už jsem něco dostal, Frodo, a taky normálně podívej se, jaký budu normálně pánu Lucky Bloku, já tě půjdu normálně zabít, hele, já tě půjdu střískat za to, že normálně jsi mi dal facku, tohleto opravdu není normální. Přátelé, sváni, kdo vyhraje, Frodo z minulosti, anebo Ro... Co to, odkud jsi vzal tento meč, no počkej ty sprat... To, že jsem jeden Lucky Block. Počkej, no má ty spratku, no takhle to se nehraje, no počkej, já se ti pomstím, pod sem ty malej spratku, úplně. Tak jo lidi, teď to bude fightung, že jdeme na toho starého Froda, dáme mu tady, oh, ty jo, dostal, oh, my jsme mu tady aj poškodili barák, že umři Frodo z minulosti, jsi jako úplně blbý kido.
Umři! Ale zhoříš normálně v hlavě. Dobrý, vypadá, že Frodo z minulosti opravdu je velice agresivní kiro a je velice silný. Hele, podívejte se na to, on normálně se chystá zautočit. On umřel! Hej, on se chystá zautočit na můj barák. Lidi, musíme rychle zmizet do portalu. Rychle utíkáme do portalu, dokud to malý kiro tady něco nevyvidlo, že úplně Frodo, když se byl starší, byl se aspoň rozumný. Sakra, musíme utíkat. Malý Frodo. Rychle tady zamkneme dveře, jo. A rychle do portalu, dokud nás nezabil. Rychle teleportujeme se. One eternity later. Bože, tyjo, co to je s mou hlavou, tyjo, normálně chce se mi zvracet, bože, ten portál je nějaký rozbitej, že to není možný, přátelé, co to, sakra pro boha je, kdo tady na mě zvoní, tyjo, normálně dneska jsem nic neobjednával, co to je? Takže zdravím všechny, mé jméno je Frodo, no a já vás vítám u dalšího. Frodo, co jsi to ty? No to jsem já přece. Počkej normálně, ty jsi měl takovej hlas, ty ještě v roce 2000, ty já nevím jaký, hej, tak to ty máš normálně svůj starý hlas, ty ještě předtím jak jsi vyrostl, počkat. No tak je rok 2016, to je jaký rok, počkej, to není, mluvíš? Není náhodou 2020, ne počkej, Frodo, ne normálně počkej. Lidičky, já jsem si přemístil asi nějak, no to je jedno, Frodo, víš co, hele, když teda máme tady 2016. Aha, tak pojď ke mně. No a tak jako to, ale subsidy teďko jsem měl v trendech. Ty kráso, a tu nemocnici, ne? Jsme teď nedávno to jo, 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 i s Atakem. Jo, to funguje, i s Atakem, tyjo, v té době vlastně byl i Atak. Tyjo, počkej, já ty tady byl, a jo, tyjo, v té době už jsi byl docela hodně úspěšný youtuber. Jo, lidi, podívejte se. To už byly peníze. To je fakt jako rok 2016, tyjo, normálně. A pojď ke mně. To normálně se podívej, jak máš teď tady nabušený studio v té době, no to ne, tyjo, seš normálně bohač. No YouTube money. Normálně bohač Frodo, to není možný, podívejte se, lidi, on tady má normálně zlato a je to fakt opravdový Frodo z roku 2016, jaký jste pamatovali. Jako tak vlastně, chápeš, zlatý zuby. Tyjo, pokud tě, vlastně nevím, jaký kraviny mluvím, já jsem asi vynalezl stroj času a pravděpodobně jsem z budoucnosti, chápeš? Jo, a to si kouřil. Je, no já nevím, jestli tě mám zklamat, ale v budoucnu budeš mít obrovskou pauzu, po který to nebude úplně, no ale hele, to zbytek, to nehrozí. To spak jako, maj bys neměl zjistit, ty krásu, hele, co tady máš bazén, můžu ti ho tady pěkně aspoň nějak zničit? Jo, já si koupím nový. Tyjo, tak ten má normálně peníze, tyjo, ale víte lidi, já mám, hej, tak to za tohle mě asi určitě zabije, tyjo. Ooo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 
Walky Walky, potřebujeme se zbavit toho novýho Froda, vypadá, že je na nás velice nasranej. Tyjo, tak ten po nám jde. Ten bazen mě stál celou výplatu. Ten po nám jde, ten docela po nám jde, dobrý hodin, musíme rychle dostat se k nějakým pořádným zbraním. Tyjo, ať ho tady zabijeme toho novýho. Hej, on je taky ozbrojený, no to ne, to se děláš opravdu sranu. No tak pojď ty, vlastně populární Frodo, tady, hahaha, tady dostaneš, ty umři, tady máš normálně slime, že jo. Tady úplně bombardace na 100%. Lidi, ono opravdu. On opravdu není slavý. No pojď sem, já ti ten kýbl ještě narvu výškám, že jo. Tady máš, ty jo. A tady máš, tady. Oh, lidi, my jsme mu opravdu dali pořádný granát a teď konstě ještě půjdu ofackovat normálně ručně, jen se mi ukáž, kde ty seš, otravnej Frodo, ty jo. To normálně uvidíš, já ti ukážu, co je pořádný fightung. A dobrý, lidi, my jsme se ho docela jako zbavili. A teď konce jako nám nehruzí, že ten Frodo bude nějak otravný a můžeme dokonce ukradnout jeho sérii nemocnice v Minecraftu. To znamená, že potom v budoucnu budu ještě kvůli tomu populárnější. Tak jsme takový trošku zakeřnici, ale to velice, dámy a pánové, nevadí. Protože my si zasloužíme nějaký ty lajky, odběry, znáte to. A samozřejmě... ať to stojí prostě za to, dokonce i jeho koně můžeme ukradnout, jo. Snad mu nebude vadit, že budu vlastnit jeho koně, ale myslím, že mu už nic vadit nebude, protože je... O, je naživu, sakra, úplně je tady duch, že jo, let's go, tady, o! Já ti dám krás mi sérii. Ah, sakra, to tady se mnou docela švihlo, pánové, tento stroj času je opravdu nebezpečná věc. No a kam jsem si to trefil teprve? Počkej, to je tady všecko tak cizí. Normálně, aj tahle továrna, ona už je dávno opuštěná. Lidi, tak to nejsme v minulosti, my jsme někde v budoucnosti. Hej, a já tady nikde nemůžu najít Froda. Já se, tyjo sakra, já jsem mu normálně volal, on nezvedá telefon. Lidi.
doufám, že se mu nestalo tam to, co si myslím. Ne, snad ještě žije, musím ho rychle najít. Ale podívejte se, to je úplně budoucnost, jo. Počkej, teď je to Fruit House? Ale proč je růžovej? Proč je červenej? A co to je? Teď je to Frodův barák, že jo? Viktorka? What? Co to je? Teď tady má bydlet normální youtuber Frodo, že jo? On svůj barák prodal na eBay, nebo nevím, na nějakým marketu, nebo co se stalo úplně, musím to tady rychle vyřešit. Halo. Zvoním, úplně, otevřte dveře. Dobrý den. Dobrý den, že jo, úplně, kam se podělují Frodo normálně, teď je to jeho barák, co tady děláte, tady bydlí. Jo, Frodo, tyjo, to jsem byl roku 2020. Cože, no to není pravda, to seš fakt ty. Ano. Hej kámo, ty se změnil, to je nechutný tohleto, lidi, to je nechutný, co se s tebou stalo, proč to děláš, když jsi byl normální youtuber, co si to... No tak teď jsem Twitch streamerka, vydělávám 4x víc. Cože, ono to v tom roce... Je populární, no ne, podívej se, no má kolik na těch streamech. Ty a ten chat, že jo, já jsem teď na live streamu, zdravím vás, čau, že jsem týpek zvinovat, jo. Cože oni nadávají v chatu, oni mě tady nechtějí vidět, oni tady píšou, že chtějí nějakou úplně streamerku, cože? Teď já jsem no, taky... proto jsem teďka holka, jako. Teď jsem taky dobrý, co tam píšou za kraviny normálně? Ne, kluky, počkej, dneska já... už nikdo nesleduje. Ty jo, normálně, já je prostě zabanuju, počkej, já jim dám ban, jak se tady dám ban, že jo? Přestaň. Sakra, Frodo, normálně se změnil, že jo, kdy... Ty tady už nemáš ani Minecraft, že jo? No ne, lidi, my musíme... Ne, Minecraft už nikdo nehraje. Lidi, musíme toho Froda normálně dostat zpátky do minulosti. Frodo, pojď se mnou do portálu, já tě dostanu do času, kdy se byl normální. Sakra, to je nenormální. Co máme dělat? Sakra, jak tě mám pro boha přesvědčit, aby si konečně začal být normální youtuber? Tohle to, co děláš... Tak já ti dám souhlas, jenom pokud mě porazíš v CS-ku. Mám na tom nahraných 10 000 hodin. Přátelé, to bude velice těžká challenge, pokud zase chceme s Frodou udělat normálního kluka, ne tohleto prostě, tak musíme porazit Viktorku v CS-ko, jo, on se teda přejmenoval na Viktorku. Tady mám pěkný bazének. A celkem rok 2030 je velice divný, takže doufám, že prostě se vrátíme do 2021 a prostě všechno bude jako dřív. Dobrý, no, počkej, a co, ne, tak tohle bude nasraná. Jo, můj bazén. To bude nasraná. Lidi, co to je normálně, hele, já jsem jí asi brutálně zničil bazén, že jo, to asi budu mít velký průšvih, ale jak se tomu říká, nedá se nic dělat, když se samozřejmě s damama nejde dorozumět normálně, tak budeme muset použít normálně Minecraftové zbraně. Takže pojďme tady ničit... Počkej, já jdu vypnu stream. Pojďme normálně ničit nějaký lucky bloky, no to normálně budeš čumět, hele, počkej, ona, co teda ten jako radoby Froďák řekl, že vlastně pokud porazíme Viktorku, tak on se teda vrátí do normálních času. Ale Viktorko, já tě jdu porazit. Tě jdu porazit normálně. Ne, takhle ne. Tady máme dvě místa. Počkej, to je. Budeme proti sobě. Počkej, a to budeme jako bojovat s Minecraft zbraněmi, ne? Jako za starých časů, ne? Nebo jako co si to představuješ? Minecraft se hodně aktualizoval, tady už jsou normální zbraně. Cože? Ty jo, lidi, tak my dneska budeme hrát asi podle zvláštních pravidel. Počkat, podle pravidel Counter-Strike, teď se bude normálně střílet, hej. A Viktorka je strašně dobrá v CS-ku, lidi, normálně držte mi palce okamžitě. Každý člověk tady musí zanechat like. Za prvý, abych já normálně porazil Viktorku v CS-ku a za druhý, abychom se vrátili do našeho šťastného roku 2021, kdy všichni byli normální, protože opravdu lidi se strašně změnili za tu dobu. Dobře, jdeme teda zachránit Froda, jdeme ho dostat normálně zpátky a všechno, co musíme udělat, jenom porazit radovi tu Viktorku. Ha. No což dobrý. Jsou tady normálně nějaký zbraně, hele, a OK, že jo, začneme normálně přestřelku. Já docela jako se bojím, protože já na... Hele, vidíme jí, že jo. A hraje se to na 3 životy, já jsem to pochopil správně, viď? Přesně tak. Sakra, musím nabíjet. Nabíjej, sakra, pro boha, co to je, že jo, já jsem nevzal náboje, že jo, já musím vzít náboje, nutně, že jo, náboje do inventáře a teď můžu konečně nabíjet. Hej, ten fight se docela rozjel. Tak jdeme, spray. Oh, dobrý, mám jeden kill, dobrý, ještě 2 killy. A vypadá, že Frodo normálně úplně klapne. Jistý začátečník. Klapne na to se vrátit do minulosti a být zase normální Minecraftový youtuber, ne nějaká streamerka na Twitchi. To je divný. Tak jdeme na to. Sakra, tyjo, tak ta Viktorka docela má dobrý aim, že let's go. Počkat, že jo, musíme se tady schovat, že jo, já ji teda docela teďkonc nevidím, ona se tam někam schovala za blokama. Hej, že bychom to normálně zarašovali, ale to není dobrý napad, že jo, když já ztratím ukryt, tak ztratím aj výhodu, že jo. Tak, zpětná palba. Tak a jedeme. Tak,
Dobrý, brokáda. O ne, sakra, je to 1-1 lidi, teď to bude docela napínavý. To rašování se vůbec mi nevyplatilo tentokrát, že jo. Musím aj nabít zároveň brokovnici a... Nabíjím brokovnici, OK, že jo, teď to bude normálně počkat, kde to sakra je, že jo, já to musím úplně nějak nenápadně. Hej, já se bojím, že když to opět zarašuju, tak ona mě sejme, hele, pojďme lidi radši tady do okrytu, tady jsme docela v bezpečí a v to a z toho, hej, hlavně aby mě neupadl, dobrý, teda není to dobrý, tak, hej, teď jsem docela v dobrým úkrytu, že jo, zpátky, že jo, tyjo, já jsem ztratil tak půlku hapek, že jo, to opravdu nebyl jako nejvíc vyvážený fight, že jo. Tyjo, sakra, lidi, tak jdeme na ní, tak a jdeme, prostě pušujem, musíme to prostě vypušovat, jdeme to vypušovat, tak, že jo, ne, sakra, ještě jeden život a porodu se nikdy nevrátí, sakra, 2-1, tak to opravdu se mi nelíbí, to se mi opravdu nepačí, jak se tomu říká. Musíme se tady takhle zakempit a rychle, oh, super, zpět na palba, lidi, teď mi všichni držte palce, pište do komentářů, že Roman to musí vyhrát, protože je to momentálně 2-2 a kdo vyhraje tohleto kolo, tak ten bude mít prostě pravdu, sakra, že jo, to je úplně pro... Hele, Viktorko, co ty na to, že dáme poslední kolo jenom na brokádách? Aby to bylo nejvíc legit. Nesmíme používat pušku, jenom brokovnici. A teď konc to bude střet na život a smrt. Dámy a pánové, jdeme na to! Rašujeme jí. Tak, tady dostala brokovnicí. Ty jo, normálně jak ve Fortniteu, že jo, high ground a normálně na hlavu. Frodo, prohrál si a samozřejmě, když kluk dá svoje slovo, tak kluk to slovo musí držet. Takže... Úplně vrátíš se mnou do minulosti a budeme zase natáčet Minecraft. Dámy a pánové, ano. Zachránili jsme Frodo proti tady tomu šílenství, co on vymyslel, už z něj nebude streamerka. Samozřejmě bude to dobrý a budeme zase natáčet Minecraft. Samozřejmě pokud se vám tohle videjko zalíbilo, tak tady samozřejmě zanechte like. A já už dokonce i pravděpodobně vím, že proč se Froda stala streamerka. Myslím, že on jako tehdy, když si prohrál jednu sasku, a vlastně, jelikož jsem skočil do portalu času, tak nebyl ten, kdo tu sasku zruší. Takže on prostě musel zůstat streamerko. Takže Frodo, jelikož jsem tady jako naživu, tak tu sasku ruším, můžeš být Frodo. A samozřejmě mám pro tebe takový menší dárek na závěr videa. Ne, počkej, ten ještě dárek nebude. Samozřejmě, no vidíte, už to normálně funguje, už je to normální Frodo, už je to YouTuber, než žádná streamerka. Dámy a pánové, merch najdete v popisku videa, pokud se vám tuhle video zalíbilo, rozhodně zanechte like, odběr, zvoneček a taky zanechte like Frodovi. O, dokonce se mu změnil hlas, tyjo, lidi, tohle opravdu musíme nějak oslavit. Navrát pořádnýho Minecraftiáka, tyjo. No což tady, a Frodo, tady máš svůj dárek. Jdeme do portálu. Dám ti normálně merch, koukej, tady ho má.